konferenci Pirátů představení plánu, jak rozhýbat českou ekonomiku s názvem Republika v pohybu. Vítám zde i předsedu Pirátů, vicepremiéra pro digitalizaci a ministra pro místní rozvoj Ivana Bartoše. Dobrý den. Místo předsedkyně poslanecké sněmovny Olgu Richtrovou. Krásný den. Místo předsedkyně Pirátů a poslankyně Kláru Tocmanovou. Dobrý den. Podnikatele, investora a radního Jihomoravského kraje Jiřího Hlavenku. Dobrý den. A pana docenta Libora Duška, ekonoma a člena Národní ekonomické rady vlády. Dobrý den. A poprosím o úvodní slovo pana Bartoše. Ještě jednou za mě všem dobrý den, zatímco dnes ANO zaseká sněmovnu dalším předvolebním strašícím teátrem, který lidem nic reálně nepřinese. My za Piráty představujeme naopak projekt Republika v pohybu, který může zlepšit život všech našich občanů. Jde o ekonomickou mapu, jak rozhýbat české hospodářství a prosperitu, abychom pořád jen nestáli na té pověstné křižovatce, ale dostali Česko na cestu do první ligy mezi ty skutečně vyspělé země. Náš současný stav totiž nejlépe vystihl Mojmír Hampl, předseda Národní rozpočtové rady, v jednom díle podcastu Keci a politika. Podle něj neustále přešlapujeme na místě, každá část společnosti i politiků chce totiž jít jiným směrem, ale nedokážou se v danou chvíli dohodnout. Takže si vzájemně blokují různé nápady a pak jsou kolektivně všichni nespokojeni, že se pořád nikam neposouváme. A takhle to opravdu dál nejde. Nechceme, aby bylo Česko nadále označováno za nemocného muže Evropy. Nechceme už dál přešlapovat. Za Piráty jsme tak s odborníky a odbornicemi připravili 3 strategické pilíře a 20 ekonomických cílů, jak nás na cestu do té první ligy a blíže západu konečně nasměrovat. Hodně z toho už jsme odpracovali, nyní ale potřeba na to, co jsme udělali, dále navázat. Naší hlavní myšlenkou je, že republika musí být v pohybu, ať už se to týká rozpohybování trhu práce, peněz do investic nebo do státu. Jen tak můžeme skutečně naplno využít ten bohatý potenciál, který Česká republika má v nápadech, ale i v lidech. Všechny naše návrhy, které budeme postupně představovat, jsou podložené nejen expertízami, ale hlavně jde o prověřené modely vyspělých zemí, kde jsme se inspirovali. Všechny návrhy je také možné provést nebo nastartovat ještě v tomto volebním období. A pokud dokážeme ty dané kroky naplnit, máme slušnou šanci na růst české ekonomiky v letech 2026 až 2029 až o 4% ročně. To znamená růst firem, růst prosperity, růst kvality života občanů. A s tím opravdu není na co dál čekat. A další podrobnosti vám nyní představí můj kolega Jakub Michálek. Děkuji. Dobrý den, vážené dámy, vážení pánové. Dovolte mi, abych vás také přivítal. Kromě toho, že jsem předseda poslaneckého klubu, tak jsem i poslanec odpovědný za ekonomiku a právo. Takže mám radost, že dneska tady můžeme s naším týmem, máme tady všechny poslance a 2 experty, navíc představit plán Republika v pohybu. Je to ekonomická mapa, která ukazuje naše další směřování tak, abychom dále nestáli na křižovatce. Bohužel v současné době, a tak jsme i přebírali stát, ten stát stále do značné míry funguje spíše jako lenochod. Máme tady ekonomický model, který je postavený na nízkých mzdách a tento model se bohužel vyčerpal. Je potřeba se vymanit ze stagnace a cestou je rozpohybovat stát, rozpohybovat ekonomiku a proto se náš plán jmenuje Republika v pohybu a když se podíváte na to logo, tak to vypadá jako takové to rychlé přetáčení dopředu, které známe z videí. Jsme teď v polovině volebního období a abychom se rozhýbali, tak je potřeba, abychom taky pomohli ekonomice, tak je potřeba dát jasné cíle, jak ekonomiku podpořit a vrátit optimismus. To základní myšlenka našeho plánu je dostat do ekonomiky a fungování státu a nakládání s veřejnými penězi principy zdravé podnikavosti. A jako Piráti jsme to rozpracovali do 20 konkrétních ekonomických cílů. Díky tomu, že budeme mít konečně jasné cíle, které jsou stanoveny pomocí čísel, tak napřeme energii jasným směrem, protože stát trochu funguje jako letadlová loď. Takže pokud nemá jasný směr,
jasné požadavky, tak se leckdy nedaří ty cíle dodat. Já teď vysvětlím krátce tři hlavní pilíře našeho plánu Republika v pohybu. Za prvé je to posílit trh práce, podpořit více lidí, aby pro ně bylo výhodné pracovat, přilákat do ekonomiky nové talenty, zajistit flexibilitu na trhu práce. Ten druhý pilíř se týká investic, to znamená, chceme, aby tady vznikaly startupy, chceme mít inovace a investovat peníze fondů do strategických projektů, jako je bytová výstavba. A ten třetí pilíř se týká optimismu. Určité víry, že dokážeme fungovat lépe, dokážeme fungovat rychleji, digitalizovat, omezovat byrokracii a efektivněji spravovat třeba obecní samosprávu. Ty naše konkrétní kroky k daným cílům budeme odkrývat postupně. V těch následujících týdnech budeme představovat konkrétní kroky, jakmile bude daný cíl z té naší dvacítky aktuální. Jakmile ho třeba poneseme na vládu, jakmile ho budeme řešit a bude na něm pozornost, tak abychom ho mohli představit a abychom ho mohli dobře vysvětlit. Už jsme to ukázali na příkladu s návrhem, naším návrhem na startupy, na zaměstnanecké akcie, který by podpořil růst startupů v České republice. Brzo spouštíme digitalizaci stavebního řízení, za kterou je zodpovědný Ivan Bartoš, a ty věci budeme nosit dále na vládu. Já podotýkám, že Republika v pohybu obsahuje většinu návrhů NERVu a druhé ekonomické transformace. Chci říct, že to není, že to nejsou, nejsou tam sektorové reformy typu energetika, ty představíme samostatně. Je to spíše plán strategických kroků, které ovlivňují celou ekonomiku napříč do voleb. Jsem rád, že vedle našeho poslaneckého klubu a našich expertů na tom spolupracovali i dva kolegové, které bych rád osobně představil, naši dva spolupracovníci, Jura Hlavenka, což je známý investor, zainvestoval startup Kiwi, který tady zprostředkovává letenky a postavil jeden z prvních internetových obchodů v naší zemi. A dále tady máme Libora Duška, národohospodáře, docenta s doktorátem na Univerzitě v Chicagu a významného akademika. Tito lidé, tito odborníci se podíleli na tvorbě našeho plánu Republika v pohybu. Já už se těším, až tito dva experti spolu s kolegyněmi z poslaneckého klubu, které už znáte, představí konkrétní ekonomické cíle z naší dvacítky Republiky v pohybu. Závěrem mi dovolte říci, že podstatné není pouze určit jasné cíle směřování, ale opravdu rozhýbat naši zemi správným směrem. Proto jako poslanci bedlivě sledujeme, co dělají i nepiráčtí ministři. A k plánu Republika v pohybu vznikne veřejná nástěnka skládání účtu, jak se nám daří věci rozhýbat, abychom všichni jako politici skládali účty občanům, protože tak to jako Piráti považujeme za správné. Děkuji za pozornost. Děkuji. Též dobrý den všem. Já zkusím na úvod kolegy rozveselit tvrzením, že se máme jako v Německu. Jezdíme ve stejných autech, oni v německých, my taky. Nakupujeme ve stejných supermarketech, víceméně stejné zboží, vykonáváme přibližně stejné práce. Je dobrý, ne? No není, máme zhruba třetinovou až poloviční mzdu. A já mám pocit, že jsme si na to nějak zvykli, že to prostě bereme jako danost, že prostě budeme nějak navždy těmi chudými příbuznými a oni budou ti bohatí příbuzní a že takhle ten svět má být uspořádaný. A my teda Piráti říkáme, že ne, jo? Že prostě máme na to, aby jsme se začali prostě rychleji dotahovat a dohánět, uvedeme tu republiku do pohybu a máme k tomu samozřejmě taky konkrétní kroky, jak to udělat. Já je teď ve stručnosti, některé z nich, samozřejmě další budou moji kolegové, představím zejména v té podnikatelsko-ekonomické oblasti. První je, že musíme daleko silněji podporovat starty a růsty českých firem. To je to, co nám chybí. My tady prostě máme firmy, a jich mnoho, ale jsou většinou vlastněné zahraničně, to znamená, ten hodnotový řetězec je prostě z větší části venku, není tady. Podporovat startupy, je to taková už jako trošku ohraná písnička, startupy, jo. Jenomže ty startupy jsou základnou pyramidy a z té pyramidy pak vyrůstají ty obrovské firmy. Když jsem jel ráno z Brna, tak říkali, že firma Novo Nordisk, farmaceutická, dánská, začínala jako startup před pár lety, má dneska větší tržní kapitalizaci než celé Dánsko. No, to je neuvěřitelné. A vlastně každá velká firma začínala jako startup. Takže čím víc startupů, tím víc firem,
On chceš akorát Agrofert začínal jako startup, jo, ale to je jako taková zvláštní firma. Takže potřebujeme je. Dokonce i Rakousko, na který se tak občas díváme jako takový to starý, dobrý, jo, mocnářství, tak má dvakrát víc startupů na počet obyvatel než Česká republika. Musíme to začít podporovat, podněcovat, začínat od vzdělávání a vlastně ty startupy vytvářet. Na to pak ale navazuje druhá věc, o které se mnoho nemluví, a to je vlastně jakoby podpora už existujících rostoucích firem k dalšímu růstu a hlavně k transformaci k vyšší efektivitě. Protože jestli oni nebudou více produktivní, pak jako se budou těžko vyplácet ty vyšší mzdy. Třetí věc, která spadá do oblasti, kterou náš stát moc nezná, jmenuje se ekonomická politika, tak je podpora, cílená podpora vybraných klíčových odvětví. Takových, které mají největší šanci, největší potenciál a relativně nejsnáze můžou dosáhnout toho, že budou prostě vytvářet bohatství naší země. My to trošku moc necháváme jakoby na volný soutěži typu, kdo uspěje, neuspěje. Ale pro země naší velikosti, což přesně odpovídá taky tomu Dánsku, Holandsku, jo, přesně země tady tohohle rozměru, my nejsme Čína, nejsme Amerika, tak je dobrý si vybrat odvětví, ve kterých prostě chceme a budeme mezi špičkou. Já říkám, že musíme být úplně nejlepší, ale budeme mezi světovou špičkou a ta špička slízává smetanu. Další bod, který je vlastně jako jeden z mála v plné pravomoci veřejné sféry, v těch ostatních my můžeme pomáhat, podněcovat, začít to trošku jako drajovat nahoru. Tak je otázka těch nejnižších mest, to znamená začínají od těch minimálních. Já jako podnikatel celoživotní vám můžu z první ruky říct, že Česká republika snese to žduchání té minimální mzdy nahoru. Jo, my se toho nevím, proč nějakého důvodu bojíme, nebo já vím proč, ale to tady nebudu říkat. A ono to bude mít dva nebo tři kladné důsledky. První samozřejmě, že když mají lidi víc peněz, zejména ti, co jich mají nejméně, tak to ani nemusím říkat, že to je lepší. Mimochodem to má jakoby rozměr sociální stability. Jo, takové jako zmenšení té závislosti, pořád dávky a takové brečení, že jako kolik lidí na dávkách. No tak když si vydělají prací více, tak samozřejmě se zmenší tady tento problém. Druhý je, že to vlastně přiměje, že to vlastně posune celou tu mzdovou hladinu, takhle jako trošku začne jako tlačit nahoru. A ono to vlastně přiměje ty firmy přemýšlet o tom, jestli jako není lepší si vydělávat, jakoby, řekněme, zvyšování produktivity, což třeba znamená jako investice z jejich strany, než to těžit z té levné práce. A to, co tady vykládám, tak jenom chci říct, že to nejsou nějaké teoretické řeči, protože jednak to znám samozřejmě z vlastního podnikání, jednak můžu říct, že my na Jižní Moravě už toto 20 let praktikujeme. Jo? My vlastně jako rozvíjíme jihomoravský inovační ekosystém přesně těmi kroky, který jsem vyjmenoval, s výjimkou té minimální mzdy, protože to hold musí, to se musí zhora. A nese to prokazatelné výsledky, takže my už to máme vyzkoušený, víme jak a víme, že se to dá aplikovat na celou Českou republiku. Děkuji vám. Já moc děkuji a prosím paní místopředsedkyně. Děkuji pěkně. A já než přejdu k svému bodu, tak zdůrazním, že tu minimální mzdu zvyšuje třeba i takový Polsko. A určitě vědí, proč to dělají, když se tam dostávají k 50% průměrné mzdy. Protože to prostě táhne tu ekonomiku jako celek nahoru. Tak to je jenom, že když se koukáme po našich sousedech, nemusí to být pouze Německo. Může to být právě i třeba tahle země, která s námi sdílí kus historie a můžeme si říct, že s nimi máme leco společného. V ekonomice současně za stolik ne. Jak už padlo od mých předřečníků, potřebujeme tu zemi rozhýbat, přestat pošlapovat na místě. Tomu říkáme, jako my teďka šlapem zelí. Ale my potřebujeme, aby to kvasilo a pak, aby to někam vedlo. A co se děje teď? My plýtváme tím nejcennějším, co u nás je, talentovaní lidé. Jak plýtváme talenty? To, co já sleduju nejblížeji, je plýtvání talenty žen, ale je to obecně plýtvání talenty lidí v několika sférách. Jak to je u těch žen, nebo obecně i u rodičů malých dětí, ale čísla jsou jasná. Na rodičovské takzvané dovolené je z 97% právě matka dítěte. Mnozí by rádi udrželi kontakt se svou profesí. Během, řekněme, prvního roku dítěte tolik lidí ne, ale jakmile dítěti třeba rok a půl, tak už veliká část těch, kteří jsou doma a na plný úvazek pečují, by ráda ten kontakt s profesí měla. Na částečný úvazek, projektově. Ale co k tomu potřebujete? No prostě hlídání, péče o děti. Takže ten první obrovský dluh, který máme, je místa předškolní péči. My máme veliký cíl, který potřebuje tahle země, aby
rodiče 100 000 dětí, kteří chtějí, mohli pracovat. 100 000 lidí, jejichž talenty, jejichž potenciál leží ladem, i když oni by si přáli se někteří trošičku a někteří více zapojit. A nejde to čistě proto, že místa ve školkách nejsou pro tyto menší děti, anebo jsou ta místa v předškolních zařízeních příliš drahá. A já teď k tomuhle cíli chci říct jednu velice důležitou věc, která se podceňuje. Ono se to vždycky okamžitě vyplatí. Mám tady graf, který pak rádi poskytneme, kolik stát získá investicí do místa ve školce. Je to velice jednoduché, když si spočítáte, jaké jsou odvody zaměstnavatele i na menší mzdu, odvody zaměstnance, jakou daň člověk zaplatí. Ale hlavně, co se i uspoří na té stránce, že přestane být státním pojištěncem, že už za vás zdravotní neplatí stát, ale když si přivyděláváte, tak u určitých úvazků, že platíte to pojistné sami. Další, když člověk vydělává, tak více utratí. Více utratí na DPH, na spotřebních daních. A jeho firma, ta, která potřebuje, aby někdo zkušený, kdo tam předtím pracoval, dotáhl ten projekt, tak ta zase taky zaplatí vyšší daně, protože víc vydělá. Tohle všechno, když sečteme, tak jsme na opravdu krásných číslech, kdy za částečný úvazek nebo úvazek, který prostě je za 25 000 hrubého, se i s investicí ročně 120 000 do té školky nebo dětské skupiny státu zhruba 120 000 vrátí. Jak říkám, ten graf bude k dispozici, co je podstatné. I kdybychom byli v odhadech optimističtí, tak pořád máme 120 000 v plusu. Takže to tvrzení, že přinejmenším stát neprodělá, ale my si myslíme, že mnohonásobně vydělá, když podpoří všemi možnými způsoby místa ve školkách a dětských skupinách, je, myslím, velmi dobře podložené. Už velice stručně, co se týče těch výnosů, může to být zkrátka 15 miliard ročně pro celý stát. Co se týče částečných úvazků, které jsem také zmínila, to je druhá podmínka. Jako vláda jsme je podpořili slevou na pojistném, stejně tak, co se týče dětských skupin, tak do těch nyní půjde zhruba 7 miliard korun z Národního plánu obnovy. Já tím chci říci, my ty věci jako vláda děláme, ale současně, jako Piráti říkáme, musíme ještě trochu přidat, protože zatím nejsme úplně na tom cíli 100 000 nových míst. A poslední věc, co zmíním já, kde plýtváme talenty, kde plýtváme potenciálem lidí, je problematika duhových pastí. Těch více než 600 000 lidí v exekucích. To je opravdu veliký problém. Současný systém bohužel nemotivuje lidi, aby šli do legální práce. My se proto intenzivně věnujeme tomu, jak motivovat, aby lidé nezůstávali v té šedé zóně, aby se oddlužili, když mají příliš velké dluhy. Prošlo tady včera druhým čtením novela insolvenčního zákona. A další příklad toho, jak chceme rozhýbat zatuhlý trh práce, opět nastíní Jirka Hlavenka. Budu jenom velmi krátký. My se neobejdeme bez lákání zejména talentovaných dobrých lidí ze zahraničí. Je to prostě věc, kterou budou všechny rozvinuté země. Žádná z nich nerodí tolik talentů, které jsou zemi potřeba, a ty špičkoví lidé vlastně pak vytvářejí vlastně pracovní místa, příležitosti a bohatství pro všechny ostatní. Jo. Ten obor má takovou nehezkou zkratku Time, Talent, Attraction, Integration and Management, to znamená, je to jakási rozsáhlejší činnost. A znamená to, řekněme úplně ve zjednodušení, usnadnit příliv na náš pracovní trh, zejména kvalifikovaným špičkovým lidí, kteří jsme schopni získat a kteří k nám chtějí jít, dát jim případně i nějaké incentivy, aktivně s nimi pracovat, aby tu ideálně zůstali, protože prostě, když už se sem dostaneme, tak chceme, aby tady s námi byli. A vlastně to je do té společnosti jakoby vhodným způsobem integrovat. Ten management, to poslední slovo třeba znamená, že jim se u nás bude tak líbit, že vlastně pak jsme jakoby přizvou ještě svoje další kolegy. To znamená, toto je věc, která je podstatná. A zmíním jenom jednu věc, o které se jako vlastně vůbec nemluví a mělo by, že my se vlastně v příštích zhruba 5-6 letech začneme dostávat do obrovského personálního deficitu. Nám začnou nahoru odcházet produktivní, bohatý ročníky seniorů, zhruba 170 ročně, a ze zdola bude do toho produktivního věku naskakovat nějakých 110-115 tisíc lidí. Nám tady bude rok co rok z pracovního trhu ubývat 50 tisíc lidí. Jedno krajské město, jo, to si tak dobře vyzvazujete. Hradec Králové, příští rok Budějovice, jo. To je brutálně. My s tím musíme něco dělat.
No, my ne, to řeknu nevhodně, neporodíme dospělé lidi. Jo? Jako prostě my mu, a tohle je nevyhnutelné. To znamená, my musíme do té ekonomiky začít dostávat špičkové lidi z zahraničí. Cíleně vědět, koho vědět, jak vědět, proč. Děkuju. Dobrý den, Libor Dušek. A jako člen NERVu se nejprve budu s potěšením kvitovat, že i tento plán vznikl také právě posouzením těch 37 prorůstových návrhů NERVu, které jsme před časem předložili jako NERV. A pro experta je radost s Piráty spolupracovat právě proto, že naslouchají těmto odborným názorům a přemýšlejí o nich a neodmítají je hnedka a priori z čistě ideologických důvodů. Výsledkem je, že tento plán, který je zde prezentován, se z 80% kryje s doporučeními NERVu, případně dále dopracovává nebo inovativně rozvíjí. Více se budu věnovat tomu druhému bodu, jak rozhýbat lenochoda české ekonomiky, a to je, jak dostat ležící a nebo neefektivně využité zdroje do investic. Velká část aktiv v této zemi zahálí nebo není efektivně investována, protože jim často brání příliš zašmudrchané regulace a vůbec další špatná zastaralá pravidla, které brání jejich využití k nějakému dobrému, ať už soukromému zisku, či veřejnému blahu. Uvedu pár příkladů. Prvním jsou penzijní fondy ve třetím pilíři. Ty polikají 8 miliard státních příspěvků ročně, ale zároveň mají jedny z nejnižších výnosů mezi vyspělými zeměmi a často přinášejí střadatelům reálně záporné výnosy. Důvodem je zejména jejich přísná regulace a extrémně konzervativní investování, nejčastěji do státních dluhopisů. Zde je třeba jednak tu regulace nastavit lépe a nastavit také jinak pravidla podpory penzijního připojištění, aby fondy mohly více investovat do bezpečných, dlouhodobých, stabilních investic, například do nemovitostí a zejména do bytů. Tato změna podpoří hospodářský růst a zároveň střadatelům by měla konečně přinášet také kladné výnosy. A pomůže také rozhýbat jeden z klíčových problémů Česka, to je bytová výstavba. Druhým příkladem jsou obce. Těm na jedné straně leží na účtech 360 miliard korun, protože by ti starosté nevěděli, jak s nimi hospodařit, ale protože jsou svázáni pravidly financování a nutností syslit peníze na dotace, které vycházejí někdy jako nepředvídatelně a neočekávaně, aby je vůbec mohli pak potom rychle profinancovat. A na druhé straně obce utrácejí jednotky miliard za příliš drahou samosprávu, což se týká zejména rozdrobených malých obcí. Je proto třeba reformovat financování obcí a zejména rozpočtové určení daní. Dát obcím více finanční autonomie a také nastavit při rozpočtovém určení daní pobídky dobrovolnému slučování obcí nebo aspoň jejich přistupování do nově předjímaných společenství obcí. To jsou úspory zase v řádu jednotek miliard. A ta reforma financování obcí je důležitá ještě pro ten další palčivý problém, a to je rozpohybování, usnadnění, zlevnění bytové výstavby. Stavební zákon je rozhodně klíčovým prvkem, nový stavební zákon, k tomu, aby se výstavba zlepšila, ale až příliš mnoho nadějí se upírá pouze k němu. Velký míč leží ještě úplně v jiných oblastech, kde by nás to ani nenapadlo. Zejména třeba v oblasti státních financí. Velká část problému s výstavbou spočívá v odporu místních a často i místních starostů proti nové výstavbě bytů. A ten odpor je zcela pochopitelný, protože nyní v dnešním nastavení znamená nová výstavba pouze čistou zátěž pro okolí a finanční zátěž pro obce. To je třeba změnit, aby příchod nových obyvatel znamenal také i finanční injekci pro obce, aby mohli potom investovat nezbytné vyvolané investice, které jsou spojené s příchodem nových obyvatel. A na závěr poslední případ, kdy leží nevyužitý kapitál a je bráněno jeho využívání, a to se opět týká výstavby. Ano, všichni hovoříme o usnadnění, zjednodušení, zlevnění výstavby a opakuji, nekončí to s novým stavebním zákonem.
Mimo jiné je třeba reformovat i samotné územní plánování, tedy jeho konkrétní nové nastavení. Já zmíním konkrétní problém, který by to mělo řešit. V této zemi je spousta brownfieldů, které si volají doslova o přestavění na byty či na stavby pro kulturu, ale investoři, ať už obecní či veřejní nebo soukromí, musí nejprve projít velmi dlouhodobou a byrokraticky komplikovanou změnou územního plánu. A tato regulace takhle přísná nedává úplně smysl, když stávající regulace dovoluje špinavé znečišťující využití, jako je továrna, a vy musíte požádat změnu, abyste to nahradili projít komplikovaným byrokratickým procesem, abyste to samé území mohli využívat na něco, co je mnohem méně zatěžující, to je zbydlení, a navíc na něco, co dokonce řeší ten dost palčivý společenský problém, a to je nedostatek bytu. Takže podle mého názoru by třeba reforma územního plánování měla v sobě obsahovat to, aby tyto konverze ze zatěžujícího užití na bydlení byly aspoň uvnitř zastavených měst, tam, kde ty fabriky navazují na stávající městskou zástavbu, aby byly výrazně jednodušší a ideálně, aby to přímo ze zákona bylo možné bez územního plánu. To je opět něco, co výstavbu zlevní, urychlí, usnadní a vrne to nové byty na trh, kterých se nyní nedostává. Děkuji. Děkuji a poprosím paní poslankyni. Děkuji za slovo, ještě jednou přeji dobrý den. Já krátce promluvím o tom, co se prolíná celou naší ekonomickou mapou, a to jsou mladí lidé, jejich budoucnost a tolik potřebné navrácení optimismu do směřování našeho státu. My věříme, že si každý člověk zaslouží žít ve společnosti, která rozkvétá a nejenom rezignovaně přežívá, která myslí i na další generace a utváří jim podmínky pro život, která každému jednotlivci umožňuje naplnit jeho skutečný potenciál. A kde jsou aktivní lidé podporováni místo toho, aby na každý nový nápad slyšeli jenom 20 různých důvodů, proč to nejde. Právě mladí lidé jsou hnací silou inovací a změn, které Českou republiku posouvají vpřed. A my chceme, aby viděli svou budoucnost tady, doma, ve své zemi, a aby nemuseli odcházet kvůli špatným podmínkám do zahraničí. Nebo aby museli zvažovat, jestli si budou moci dovolit studovat na vysoké škole, nebo jestli si budou moci dovolit pořídit dítě. Naše ekonomická mapa Republika v pohybu klade velký důraz na modernizaci, na inovace a na investice do oblastí, které přímo životy mladých lidí ovlivňují a mají potenciál je výrazně zlepšit. Já bych zde ráda zmínila konkrétně otázku vzdělávání, protože dlouhodobým cílem Pirátů je dostat naše školství na špičkovou úroveň. My dobře víme, že se podobnými sliby celá léta ohání celá řada stran, ale pro většinu z nich potom bohužel v praxi platí, že skutek utek. To my odmítáme dovolit. Vzdělávání opravdu nemůže být prioritou jenom na papíře nebo na billboardech. Musíme do něj dostat potřebné investice, potřebné finance, což jsme za Piráty vždy pevně prosazovali při jednáních o rozpočtu. Stejně tak musí vláda dodržet svůj závazek učitelům na 130% průměrné mzdy. Současně s tím musí bezpodmínečně proběhnout reforma obsahu vzdělávání, aby opravdu mladé lidi připravilo na život místo biflování všech možných starověkých letopočtů historických dat. A potřebná je rovněž reforma řízení a platových tabulek. My chceme, aby vzdělání bylo dostupné všem nadaným lidem a aby naše ekonomika získala minimálně 1000 nových talentů ročně. Proto míníme pro studenty vysokých škol zavést státem garantované půjčky a nastavit ty nejlepší podmínky pro skloubení studia a přivýdělku v oboru. Stejně tak budeme nadané lidi pobídkami motivovat ke studiu v cizině, kde mohou nabrat neocenitelné zkušenosti, které následně zúročí zase u nás doma. Obdobně chceme zavést u poptávaných oborů státní stipendia i pro talenty ze zahraničí, aby naopak přišli studovat do Česka a následně zde na trhu práce mohli uplatnit své schopnosti. Špičkoví experti a expertky jsou prostě pro rozvoj ekonomiky a pro naší prosperitu naprosto zásadní. A my musíme dělat reálné kroky proto, abychom jim umožnili se naplno realizovat. Myslím si, že je to v zájmu nás všech. Děkuji za pozornost. Já možná na závěr už bych jenom doplnil, že každý z těch našich ekonomických cílů přinese občanům v České republice užitek. A největší prosperity můžeme dosáhnout, pokud naplníme plán Republika v pohybu jako celek.
Jak už jsem zmínil, v takovém případě máme skutečně slušnou šanci na růst české ekonomiky až o 4% ročně, což naše země intenzivně potřebuje. V řadě ohledů už jsme jako vláda vykročili správným směrem, mnoho zlepšení je samozřejmě v tuto chvíli už v běhu. Ať už se to týká třeba dostupnosti dětských skupin, otázky digitalizace, kde se hýbeme nejrychleji za posledních 20 let, modernizace trhu práce, reformy odlužování nebo zrychlení onoho stavebního řízení. Stejně tak jsme za Piráty nedávno představili úpravu zaměstnaneckých akcí, která pomůže rozvoji startupu. V řadě věcí má ale stát značný dluh. Ty konkrétní návrhy k jeho nápravě a naplnění těch našich ekonomických cílů budeme za Piráty postupně představovat, předkládat koaličním partnerům a pokud jsou ty věci v běhu, tak o nich i tvrdě vyjednávat. My uděláme všechno proto, abychom na nich našli potřebnou shodu, neboť je v zájmu celé naší země, všech občanů a potažmo i všech členů a členek vlády, pokud má být hodnocena jako úspěšná, aby výsledek těchto 4 letech vlády byl skutečně pozitivní, aby Česká republika nestála na křižovatce, ale dostala se skutečně do pohybu. Já vám děkuji za pozornost.